Pokud se právě díváš na toto video, tak jsem dosáhl hranice 10 000 odběratelů. A toto je můj život a cesta, jak jsem se k této úžasné hranici dostal. Je, hele, 10 000. Ha? Je. Ne, na takovýhle video opravdu nemám zas tak velkou úroveň, abych byl schopný něco vůbec takovýhleho natočit, tak proto tady máme úplně normální video, uměnová, u počítače a... Dáme tam radši intro a vysvětlím vám všechno později. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a pokud sledujete tohle video, tak to znamená, že jsme přesáhli hranici 10 000 odběratelů, což byla pochopitelně moje nejvyšší vlastně hranice, nebo moje nejvyšší, řekněme, sen. A po týhle z té hranici nastává 100 000, takže uvidíme, jestli se tam vůbec někdy dostaneme. Každopádně bych vám chtěl za tohle číslo strašně moc poděkovat, je to úplně neuvěřitelný. Samozřejmě je to 100 lidí, 100 chutí, někdo na to má názor jiný, ale zase většina z vás, velká většina z vás píše dolů do komentářů, že mám kvalitní tvorbu, že si s videama dávám práci a že mě prostě chválíte. Proto možná taky přibývají lidi na kanále, je vidět, že vás to baví a jsem strašně rád za každého nového člověka u mě na kanále. Hodně se opakuju, ale to nevadí. A právě proto si dneska pustíme moje starý videa, moje první videa, abyste viděli taky, jak jsem začínal, protože velká většina, vlastně skoro žádný video, který vám tady budu dneska pouštět, není na YouTube, takže si myslím, že to bude opravdu hodně zajímavý, ale nechci to dál okecávat, protože vím, že vás to nezajímá. A jdeme teda na ty starý videa. Tak. To je příšerný. Vím, že jsem se vůbec nezměnil, jsem pořád tlustej, možná mi narostly vlasy, to je tak jediný rozdíl a možná mi trošku zmutoval hlas. Ale máme tady teda první video, na který dneska budu nějak tak reagovat. Vy sice dole vidíte takový ten jakože YouTubeový panel, ale opravdu tohle video není na YouTube. Žádný z tady těch videí skoro nebude, vlastně skoro žádný z těchto videí nebude na YouTube. Jsem momentálně na fotkách Google, kde mám zálohovaný nějaký starý videa a fotky. Ale jdeme si teda pustit tadyhle ten první vlog. Opravdu je to vlog. Takže čau lidi, tady DJ Bridge.cz a vítám vás. Budu to hodně stopovat, budu hodně kecat, ale DJ Bridge.cz, jo, přesně takhle jsem se jmenoval dřív. DJ Most.cz v překladu. Dobře jsem to stopil. Vůbec to nedává smysl tohle jméno, ale Bridge, dopověz to. Konečně u našeho dalšího vlogíku. Vlogíku? Vážně vlogíku? Vidíte, jak jsem se soustředil? Za kamerou stál, nebo za kamerou, byl to mobil, za mobilem stál bratr. A jelikož jsem neuměl stříhat videa, neuměl jsem s nima vlastně nic, tak určitě to znáte, že natáčíte video a na mobilu máte možnost to video buď úplně vypnout, anebo máte možnost to pauznout. Tak bratr stál za tím telefonem a vždycky, když jsem na něj takhle ukázal, tak měl za úkol, aby to video pauznul a aby tam byl prostě, aby jsme vytvořili takový střih. A jak vidíte, tady teďka upřeně koukám na bráchu, ať němu dávám znamení, stopni to, pauzni to, sakra, musíme to pauznout, já si tady musím tady skočit na druhou stranu obrazovky, aby to vypadalo, že umím stříhat videa. Tak takovouhle chvíli tam ještě budu koukat a sledujete, jak ten střih proběhl. Tak, aha, tak nebyl žádný, dobře. V dnešním vlogu vlastně budeme povídat o tom, no takhle. Tak jak? Já si hodně často prohlížím YouTube, večery u toho prosedím u YouTube, prohlížím si, yeah. Koukám se na ty slavný a někdy i neslavný.
Jo. No a já jsem našel právě jednoho kluka, který taky natáčí. Wow. Takhle, teď to tady máte. Jeho jméno. Teď se tam mělo zobrazit asi jeho jméno, který se nezobrazilo, protože jsem neuměl přidávat texty k videu, dobře. Jméno je i v popisu videa, tak mu tady dělám reklamu, doufám, že za to bude rád. No a budeme spolu natáčet spíš něco, že budeme natáčet a Budeme spolu natáčet něco spíš, že budeme natáčet. Budeme spíš spolu třeba přes Skype nebo takhle, to bude nějaký to maximální, jo? Zatím ještě nevím, ale domlouváme se na tom. Vidíte to, jak mi tam šli ty oči? Myslím, že má v poslední době má teďka... Prostě hlavně to pauzni, brácha, hlavně to pauzni. 34 odběratelů, já v té... Ty jo, a slyšíte to. Slyšíte to, on měl 34 odběratelů. Třeba tam řeknu i svoje číslo. V té době, co natáčím, mám 17 odběratelů. Tak nevím... To jsme se dozvěděli, ty brďo, takže tady můžete vědět, jak je to sakra strašně starý video. 17 odběratelů. Číslo, který mám během pár hodin v téhle době. To je neuvěřitelný, to je vzpomínka, to je prostě. Třeba se navzájem popoženeme, uvidíme, jak to bude pokračovat a... No nevím. Tohle video je taková menší informačka, jak jste si mohli všimnout, ty tady... Fakt hodně střihů. Jak jste si mohli všimnout, je tady fakt hodně střihů. Dvakrát, byl tam asi dvakrát, co jsem si všiml. Dvakrát. No já tady mám kámoše za kamerou. Bratr chtěl být jakože anonymní, tak jsem říkal, že za mob... Nebo za kameru, já říkám za kameru, ale za mobilem stál teda bratr a žádný kámoš. No a to já nevím, je to fakt informačka, nevím kolik tady toho bude. Myslím, že tohle bude pro dnešní informačku všechno, loučí se s vámi DJ Vry.cz, určitě zanechte odběr, like, koment, budu za všechno rád. Tak já doufám, že se zase uvidíme u nového vlogu, myslím, že příště to bude se stativem, si pořídím. Tak zatím, čus! To jsme se toho dozvěděli jsme se, že budu točit video s nějakým týpkem. Přesouváme se dál. Dál se přesouváme. Neříkej mi, že tady uvidím! Takže čau lidi, tady DJ Vry.cz. Ježiši, to je neuvěřitelný. To si děláte srandu, podívejte se na to. Tady můžete vidět starý YouTube, jak vypadal, opravdu žádný změny. Internet Explorer pochopitelně otevřený. A jestli čtu dobře, 14 odběratelů asi, nebo 18 odběratelů, nevím. Kolem 1000 zhlédnutí, kolem tisícovky. Profilovka, kdo přežije, jestli znáte tady ten seriál, já jsem ho strašně miloval, furt jsem se na něj koukal. A pozadí z Far Cry 4. Já jsem ani jedno slovíčko z tohohle jsem si nedokázal předložit, ani jsem nevěděl, že Far Cry 4 je hra. Prostě měl jsem to tam, protože se mi líbily ty textíky, jak tam byly, ale vůbec jsem neřešil, co to znamená. A tady dole vidím, že jsem lajkl nějaký Minecraft video. Dobře. Já pro vás mám pozvánku. Odebíral jsem 3 lidi. Opravdu jenom 3 lidi, nebo to muselo pokračovat, ale 3 lidi, který vidím, že jsem odebíral první, tak byla ztráta času TV, to jsou Martin Rota, super týpci. TV Twakes, který měli opravdu luxusní videa v té době. Na čtvrteční livestream bude to zhruba od 3 hodin do, to nevím, ale... No, to nevím. Bude od 3 hodin, nevím do kdy, to se ještě uvidí. Já teďka mobil držím v ruce, Fraps mi teda pořád nějak nejde, ale tak... Fraps je nahrávací program na počítač, nikdy ho nepoužívejte. Livestream už bude. Moc vám děkuji za tohle. Furt slibuju ten za 10 odběratelů, tak jsem si to rozmyslel, bude to za 20 odběratelů. Tohle je taky super číslo. No a já nevím, ale ten livestream bude tam Minecraft. Co to máme dole? Mozilla, Minecraft, GTA San Andreas, Explorer, Skype, Minecraft a TeamSpeak. Nějaký to povídání, možná ještě jiný hry, nevím, možná GTAčko trošku ukážu. Jo, tady ho máte. Dobře, pozvánka na livestream. Vůbec nevím, jestli ten livestream byl a jestli byl, tak to bylo něco hodně špatného. To vám můžu říct rovnou. Jdeme dál.
Dámy a pánové, určitě si všichni pamatujete, nebo jste většina z vás, doufám, že jste viděli můj úplně první díl Let's Play Clash of Clans. Je to vlastně snad úplně druhý video na kanále, můžete se na to podívat, to první je nějaký úplně starý intro, který jsem snad ani nepožil. A tady můžete vidět, jak probíhalo, je to vlastně jenom fotečka, jak neprobíhalo, ale jak to vypadalo, když jsem točil. Měl jsem tablet, ten jsem měl v obalu, připojený sluchátka, který jsem ani neměl na uších, tablet se nabíjel a ze zádu byly různý voňavky a rádio, který podpíraly ten tablet a jelikož jsem měl program na nahrávání, tak jsem tam takhle hrabal prstama do toho kleška. Král Ogakor level 48, Townhall, ani nevím jaká, to bude asi Townhall 8, protože jsem strašně rašoval. Taky super časy. Opravdu hodně se bojím pustit si tohle. Takový cvalník. Pustíme si to a uvidíme. Takže čau čau lidi, tady DJBrit.cz a vítám vás u dalšího videa. Ale tady musím říct, že tady už bratr pracoval velmi dobře, jak vidíte furt na něčumím, takže je 100% že tam byl. Ale tady už byl pohotovič, tady měl takhle prst připravený u toho pauzování a každou chvíli to teda pauzoval. Ale musím říct, bratře, tady už se ti zadařilo. Mimochodem, pokud se ptáte, tak za kamerou, nebo za mobilem stál můj mladší bratr a v tuhle dobu mu bylo možná 6 let, to je prostě, chtějte něco od 6letýho bratra, aby vám takhle pauzoval videa, myslím si, že dobrý. Tentokrát to bude vlog. Tentokrát. Na téma prázdniny. Takže jsem měl takový lepší výstup, už mám bráchu za kamerou, který mi pomáhá. A já vám teďka něco ukážu. A mám tu takový plechovky a takže se mi začal sbírat, no a já je teďka zase půjdu uklidit. A o prázdninách. No a já je teda zase teďka půjdu uklidit, čus. Takže jsem se pochlubil, takže vlog o prázdninách a já ukážu plechovky. Nechám tě mluvit. Teďka nebudou úkoly jako dosud. Na tuhle scénu. Pátá B. Dobře, takže pátá třída, tohle je to hezký, no. Na tohle ty střihy, teďka co uvidíte, jsem byl tak strašně pyšný a pouštěl jsem si to furt dokola, protože tady bylo hodně střihů, tady se dívejte, to je prostě pecka. Vlog prázdniny, už nebudou úkoly jako dosud, a tam se takhle sešity hejdu. No tak jste to viděli, kolik toho bylo, no. A teď po vysvědčení už budu mít vlastně víc videí, takže budu mít častěji videa, ne, možná i jiný série, no za to Clash of Clans, jak teďka natáčím, tak to neukončím. Prostě budu natáčet, dokud mi nedojdu nápady, dokud se nic nebude dít, nevím, nebude dlouho, ale teďka si myslím, že jsme na tom dobře. Já doufám, že vás moje videa baví, ale já jsem teda fakt nadšený, protože teďka mám, jsem nejsledovanější video, který mám na tomhle kanále je Let's Play Clash of Clans první díl a to má kolem 290 zhlédnutí, za což moc děkuju. A jo, a dokonce jsem se koukal dávno na odběratele, měl jsem 31. Večer jsem se vrátil a měl jsem 37. Takovéhle rychle jsem... Tady můžete vidět, jakou mi to udělalo radost, když jsem během jednoho dne nasbíral 6 odběratelů. To je prostě úplně... Wow, wow. Na tomhle kanále ještě nebyla, já vám za to moc děkuju. Budu se čím dál tím víc snažit. Doufám, že se vám tohle líbí. I střihy, dalo mi to i s bráchou tady na kameru dost práce. Tak já doufám, že zase někdy jindy, no. Já doufám, že mě tady budete podporovat. Zvuk a video. Vím, že je to takhle pohnutý, že mluvím úplně jinak, jak se hejbu, nevím, jak to vysvětlit, prostě je to opožděný ten zvuk a video od sebe. Tak to není problém u mě, to bylo, nebo jako je to problém u mě, ale je to problém v tom videu, který jsem točil. Dáme, teďka se posuneme trošku víc dopředu, podíváme se třeba na nějaký videa, které jsou rok a půl starý. Prostě ne úplně zas tak starý, jako tadyhle z ty videa. Tam už jsem měl taky trošku háro a myslím si, že je to furt sranda, takže se na to podíváme. Beru zpátky, podíváme se ještě na nějaký to 2 roky starý video, nebo jak je to dlouho. A ještě furt to, jsem mám krátký vlasy a všechno a takovýhle. Ale tentokrát to není vlog, tentokrát je to challenge rohlík a pasta. Bylo to s mým kámošem ze základky s Martinem, tímto tě zdravím, myslím si, že se na tohle koukáš. A podívejte se sami, nějak to rychle přeskáčeme a... Já to přinesu. Nebo já to schovám ještě. Ale oni si všimli z názvu, to je jedno. Takže čau čau lidi, tady DJ Brit.cz a tady to je vlastně,
Ty vole, ten špendlík, kurva. Tady to má ten špendlík. No a... Ty se nejíš tlaku? Mám. No a tohle je vlastně challenge za vynahrazení toho... Co to vůbec bylo za hnus? Mlíko a... tak toho, co to vůbec bylo za hnus? Mlíko a energiák. Koukejte ten pohled můj, jak jsem to stopl. Pane bože, dobře. Dělal jsem tady s Martinem ještě, jsme dělali challenge mlíko a energiák, což je naprosto nechutná věc. Tyhle, když to smícháte, tak to vykvasí a vůbec nedá se to pít, nedá se to jíst, je to prostě extrémní hnus a nedal jsem to. A v tom minulém videu, v tom mlíko plus energiák jsem slíbil, že za trest, že jsem to nedal, dáme další challenge a bude to rohlík a pasta. A tohle to je právě to. Jak? Bylo to fakt hnusný. Teď se mi přijal soubor, já to dám vlastně jakoby z Martinova mobilu, jsme si to připoslali. A je to vlastně takový malinký, jo, ale tak je to ten speciálek. Jak jsem ho nechtěl dát. Je to pasta rohlík s rohlíkem. Tohle snad sežereme. Já se na to pak těším. Jde se čistit zuby. Dobrou chuť, kámo. Ani jsme se netrefili, jo? Takhle. To je dobrý? Nemáš tady vodu? Já mi pění držka. To úplně vysušuje. Jak dlouho máme sem ty rohlíky? Jak máte tady tyhle rohlíky? Tam začínám počítat ty. Dneska jsem je koupil. Mimochodem, strašně zajímavá věc, podívejte se, jaký tam mám hodinky. Tak teďka mám hodinky taky od... Tohle není bohužel reklama, nezaplatili mi za to. Ale mám hodinky od Casia a je to snad jenom o model dál, takže já se tady těch hodinek držím vlastně do teďka. Mě to teda chutná. Já si dám ještě. Tak tady Martin vedle mě, tak ten by si dal ještě, ale od tohohle videa radši tak jdeme dál a podíváme se dneska už bohužel na poslední video, případně si něco necháme ještě na příště. Každou chvíli tady musím hejbat s tím formátem, aby jsem to jakože nějak tak, teďka už jsem i v jiném přihrávači, tentokrát jsem to vytáhl z foťáku, tohle to ze staré kartičky a to, tohle to jsou moji kamarádi. Tak tady vidíte, nalevo vidíte opět Martina a napravo Tobiase. S tím, že jsme měli zprávy BKZ, což byly biologické katastrofické zprávy. Tohle to mělo být upozornění, že přijímáme nového reportéra do těchto zpráv. Každý jsme měli nějaký originální jméno do těch zpráv. Všechno to byla taková parodie, řekněme, na televizní noviny. A já jsem se jmenoval Stanislav Omáčka. Martin se jmenoval Martin Kotva a dneska se dozvíte, nebo v tomhle v těch pár videích se dozvíte tady Tobíkovo jméno. S tím, že je tady hodně failů, takže těch videí bude asi 5, ale jsou strašně krátký. Přichází sexy playboy. Čekujte ty jejich ksichty. Jak jsem je extrémně rozesmál tím, že jsem řekl přichází sexy playboy. To byly časy, teďka bych za to dostal do kebule, jaký jsem trapák, no. Těchto videí je tady hodně, takže teď se přesouváme snad na nějaký povedenější. Co? To je u každýho tvojím, to je debil. Co? No to směje každý pičovně tam. Natáčí se to teďka. Ukázal tam z okna, to jsme byli v chatce a tam letí pták. A kvůli tomu, jo, takováhle kravina prostě. A jedno video jsme točili třeba na 20 pokusů, protože se vždycky jeden z nás začal smát. Další případ. Tady jsem zase začal já. Taky jsem ukazoval do okna. Ne, nechci mít žádnou nabídku, dobře. Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Jo, Adra, ano. Máme tady nového reportéra. Co mám říkat? Ne, taky ne, taky ne. Dobrý den, vítejte u dalšího videa. Dobrý den, máme tady nového reportéra. Jmenuje se Tobias skutečným jménem, ale myslím, že jeho jméno vás určitě pobaví. Ve kterém se vám představí, kde bude natáčet, jinak bude s námi natáčet, ať jsou to let's play, náhry. Nejmenuj to Ogi, prosím, nebo DJ Bridge, prosím tě, už usedni to bíku. Pojď nám. Salut. Nemůžeš být trochu menší, jo. Gadget. Kdybyste to bavili dělat dneska, tak bych to znamená. Já si tu bundu. Jo, vole. A tady to salut fakt nedělej, ty vypadá se. Dalek!
Dobře, tak jiný video, tady se žaludovalo, pryč. Dobrý den, vítejte u dalšího videa. Ano. Ne, my se nedostaneme k tomu, k čemu chceme. Poslední video, opravdu. Čau lidi, vítáme vás u dalšího videa. Tentokrát máme fakty, bude to 18 faktů o nás. Cože fakty? Ano, takže směj. Já to teda doplním, jelikož u toho Tobiase jsme se nedozvěděli to jeho umělecký jméno. Jmenoval se Patrik Lumikláda. Já, Stanislav Pomáčka a Martin, teda Martin Kotva. Tak si poslechneme si ty fakty a pak už to vypnu. Já se jmenuji opravdu Tobias a je mi 10. To by bylo 10. Ještě v té chvíli, když nám bylo už 11. Tak tohle až uvidí, tak to. Já se jmenuji Honza, doopravdy, a je mi 11. Já se jmenuji Martin, doopravdy i ve zprávách, a pokračujeme dalším tématem. Tak třeba teďka téma, už jsme řekli vlastně dvě, jméno a věk. Tak třeba ne, to bylo vlastně jenom jeden, to bylo společný. Hádejte se tam. No tak, to byl jeden fakt. Jeden fakt prostě. Takhle se nedohodem to bude. Jo, ale prostě to byl jeden fakt, dobře. Ne, to mě asi moc lidí vědět nebude, ale nenávidím ty se, kterýma natáčím, protože jsou dementi. Jo, tak to je do teďka, tomu zůstalo. Já jsem ještě mé vysílání. Důležité zprávy, to bude už to smíchu. Tak tohle je moje kariéra. A skončil jsem takhle. Tohle to teda bylo video, kde jsme se podívali zpátky do minulosti, aby jsme viděli, jak a jaký videa jsem dřív točil. Takže můžete vidět, že pokud znáte nebo sami točíte takovýhle videa, nebudu říkat sračky, nebo sračky, já to prostě řeknu, tak se za to vůbec nestyďte, protože myslím si, že každý takhle nějak začínal a jednou to bude určitě lepší a lepší. A tohle je teda z tohoto videa všechno, já vám strašně moc děkuju za 10 000 odběratelů, uvidíme se teda zase u další videjka, mějte se krásně, netočte sračky a ahoj!